Co to piješ? Nějaký Saigon. To teda je. Ding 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 Ho Chi Minhovo město, dříve tež známé jako Saigon, je vedle Hanoje nejvýznamnějším vietnamským městem. Oproti Hanoji je to velmi dynamické a rychle se měnící moderní město. Od roku 1956 až do roku 1975 bylo hlavním městem Vietnamu. Dnes je především centrem obchodu. Opravdovým zážitkem je ale místní doprava, zejména miliony skútrů proplétajících se všude, kde je to jen možné a někdy i nemožné. Solution isn't ending the pollution, then I don't want to hear your stories told. I want to welcome you to Scatman's world. Thank you.